Musím říct, že docela dost dlouho jsem očekával, za jak dlouho se nějaká určitá takováhle mapa najde. Dneska totiž tady máme předělávku Poppy Playtimeu do Minecraftu. Čus, jsem Šimerejka, dneska už Šimerejka z dalšího Minecraftu. Dneska lidi tady máme mapu Poppy Playtime akorát v Minecraftu. Musím říct, že jsem se docela dost těšil na tuhletu mapu, protože jsem docela každý den vyčkával, kdy nějaká takováhle mapa prostě bude vytvořená, protože co si budem, Poppy Playtime teď celkem docela dost jede na internetu a já jsem si říkal, hele, to by bylo fajn to natočit v Minecraftu, jenže teďko sehnat někoho, kdo by to samozřejmě udělal tu mapu, že jo. No nicméně, mapa konečně vznikla od těch tří tvůrců, takže shoutout hezky k ním. A vlastně i tady týpek, který vytvořil i Hoogie Woogie Addon, což je v podstatě, že vám přidá právě toho Hoogie Woogieho, to je ten maňásek, kdybyste náhodou nevěděli, nebo maňásek, ta figurka prostě, co tam po nás jde. Ten plišák, to jsem měl na mysli. Nicméně já jsem na to osobně fakt dost zvědavý, takže pojďme se do toho rychle vrhnout. Pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like. Budu samozřejmě moc rád, když tady bude prostě lidí přes 800 lajků, bude to fakt skvělý. Podpoříte mě tím, že když dáte like, tak mě fakt strašně podpoříte. A samozřejmě hoďte i odběr, jo, budu se to strašně moc rád. Nem se do toho vrhnout, nebudu to tady řešit, dáme si tady samozřejmě pravidla, pojďme se nějak jako v rychlosti pročíst. Oni tady píšou, že pokud umřem, takže nemůžeme tu hru restartovat, ale musíme to hrát úplně kompletně od začátku, tím, že přeinstalujeme tuhletu mapu. Kristova noho. Teda nechci říkat, to je docela takový jako no otravný, co se dá reálně ale dělat, prostě musíme to nějak přežít a já budu doufat v to, že ani jednou neumřu, ale pokud umřu, no rip. Teď se to vrhnout, dáme start a jdem na to. This map is from real Poppy Playtime game, ano, vidíte, že už to hezký nějaký úvod tady je a Poppy's Playtime. A kdybyste náhodou nevěděli, o čem je Poppy Playtime, jo, by the way, tak jde vlastně o to, že my se vlastně spavneme v takový hezký jakože továrně na hračky, jo, my jsme se tam prostě přišli podívat po nějakých určitých letech jako starý zaměstnanec a vlastně chceme to tady prostě projít a podobně, myslím, že nějaký pozvání jsme dostali, takže se sem jako jdeme tak jako kouknout, no a začnou se dít takový trošičku, no, dost jako špatný věci, no nicméně. Tady musíme začít pod pomocí toho, že tady máme nějakou věc, co to je? Mrkev? Ne, počkej, to bude nějaká tejpa, nebo něco takovýho, počkej. Je to kazeta? Ne, já myslím, že to je kazeta totiž, tak jestli evidentně ne, tak teda reálně nevím, k čemu to je, tak to jestli necháme, protože ještě bych to tady rozbil, tyjo. OK, Poppy and Play, OK. Tady musíme zadat kód, který vlastně reálně najdeme potom jako později někde, já bohužel teda nevím, kde jako jaký je, ale OK, tam máme nějakou určitou věc, takže když tak se tam potom podíváme. Nicméně, by the way, pokud jste neviděli můj gameplay z originálního Poppy Playtimeu, tak jsem ho natáčel na můj druhý kanál, můžete se ještě tak na to mrknout, je to docela dost velká podívaná, celkem docela dobrá švanda, protože já tam řvu jak malý dítě. Takže tak, my musíme se teď vydat dáťko sem a tamhle nahoře si můžete všimnout, že máme vyobrazený kód, nebo kód, vlastně tento heslo, který máme jakoby zadat tamhle. Nicméně, máme tady zelenou, žlutou, růžovou, červenou a já mám takový dojem, že tady v té Minecraftové verzi asi nebudeme muset prostě dávat to určitě jako podle toho, jako jak to bylo prostě minule, že tam byl vlastně vyobrazený vláček, který měl každý svoji vlastní barvu a vy jste to museli dát přesně postupně, jak byl ten vláček vyobrazený. Tady si myslím, že to bude asi úplně kompletně jedno, takže zelená, žlutá, růžová, červená, takže hezky to tam teďko rychle zadáme, teď nás to portne, takže hele, zelená, žlutá, růžová, červená a něco se otevřelo, OK, otevřely se nám teda dveře, takže super, tady máme teda, koukám, že asi vrhnete nějakou taky další tejpu, nevím, ale ta tejpa bohužel teda jako nepřijde mi, že by fungovala, insert VHS tape, počkej, tak to tady jako vložím. Že by to fungovalo, to mi nepřijde, tak počkej, tak já to udělám jinak, jo, já si vezmu tuhletu tejpu a třeba to bude fungovat právě pomocí tý zelený tejpy, jo, aby se mi tady tohleto otevřelo, tak schválně, nepřijde mi, že by to fungovalo, teda nechci, aha, počkej, já musím být přímo u toho, aby jakoby právě to fungovalo, zajímavý, OK, máme tady teda rybářský prut, nebo prostě tuhletu věcičku, to je vlastně taková, jak to říct, no, natahovací ruka, jo, aby jsme se když tak mohli někam určitě jako dostat, anebo s něčím manipulovat, což mi přijde, že je taky docela zajímavý. No, teď si otevřu ale tohleto a takhle musíme teda tohleto tam hodit. Tady je Hoogie Woogie, nice.
Kámo, to je zvuk. Hodně to je takový otravnej. Teda, ale musím se přiznat, je to fakt hezky vymodelovaný. To docela čumem. Fakt docela čumem. Nicméně, co se stane, když na to zmáčknu? Co to kurňa je? To jsem ani nevěděl, že takovejhle prostě song je udělaný prostě na toho Hoogie Woogieho. Jsem fakt jako reálně nevěděl, já jsem si myslel jako, že tam nic nebylo. No nicméně, my se musíme teda dostat dál. My naším úkolem momentální chvíli se dostat tady do této místnosti, protože máme použít ten modrej, tady tu modrou ruku a zároveň tu červenou ruku. Což bude trošičku jako jaký obtížnější, protože musíme tu červenou ruku nejdřív najít. Takže jak to uděláme? My musíme tady samozřejmě nejdřív nahodit elektřinu. Takže pojďme tady tohoto teda sem takhle hodit k tomu, jasně. Otevře se ale něco? Neotevře se nic. Tak to je takový celkem zvláštní. Ani ten power se mi neotevře, tak já teďko reálně nevím v tuhletu chvíli, jakoby kam bychom měli jakoby jít. Ale to se ale mělo otevřít, ne? A já jsem myslel, že se to mělo otevřít, tak jako WTF. Počkej, tak to je trošičku divný, ne? Hele, proč tady klíč? Ten klíč můžu sebrat? Hele, mám klíč. Diamant. A? Pomocí klíč. Protože to je trošku divný, ne? Že jak to, že se to najednou otevřelo? OK, stuff only. Teď si otevřeme tohle. A my vlastně musíme teďko napojit vlastně elektřinu. Ale... Počkej, shoot the load cell using your grapple till the button show up. Evidentně se musí objevit nějaký jako button, jo, ale těžko říct jaký. Nebo se možná objeví někde úplně kompletně jinde, jo. Ha, tady. Nice, přesně takhle to fungovalo i v té hře. A kate to teda zajímavě udělali teda v tom Minecraftu. To není dobrý. Kámo, Hoogie Woogie už je pryč. To se mi přestává líbit, Jako, jo, takhle to bylo taky v té reální verzi, ale... Já jsem nečekal, že to bude udělaný i tady, jako že celkem čumem, no, co si budem, hele. Teď to se mi teda konečně otevře, protože jsme teda jakoby vlastně tu energii tady zapnuli, takže to je na jednu stranu docela dobrý, že se mi to takhle konečně zapnulo. A musíme se v tuto chvíli teda vydat nějakým určitým směrem, jo. A, vypadá to, že musíme tímhle směrem. Co to sakra bylo za blbej zvuk? OK, pozor, my jsme se někam portnuli. Tady radši zavřu teda dveře. My jsme se portnuli nějaký určitý lokace. Insert VHS tape. Počkej, tady hodím. Ne, takže tato tape ne, tato tady úplně k ničemu. Dobře, pojďme teda sem nahoru. Já jsem mi teda vůbec nevím teďko... Jo, my jsme tady! Já už vím, kde jsme. My musíme teďko v tuhletu chvíli teda najít právě jakoby tu druhou ruku. A tady máme další tape. OK, klacík. To mi dostává občas ty český názvy, který tam prostě jen tak prostě se takhle nacházejí, co je sakra tohle. To mi neříkej, že ta druhá rukavice. Hej, nikdo nic nedělá, tak já nevím, co to vůbec je. Hele, tady, zase. WTF, co to je za věci, já vůbec nevím. Nicméně musíme to tady nějak jako prohledat, my možná, tam ty věci, to jsou prostě jako random věci, které prostě jen tak jako tady někdo tam někdo dal, že to něco někdo jenom přeskinoval nějak, ale... Těžko jako říct, já teda nemůžu teda furt stále najít teda tu červenou tlapu. To je teda trošičku pro mě takový dilema, protože já nevím jako jak se třeba dostat teďko tamhle nahoru, to je za prvý jako jo. A nebo, počkej, co se stane, když udělám tohle? Nic. OK, tamhle nahoře je česta, jo, takže to by jako dávalo logiku, ale... Kámo, co teď? Víš, jako o to jde, jako, hele, red grabber cannot grab thing only to shoot, remember this, Minecraft after all using the shoot while using the grab blue pack. Co? Tak tohle je trošku divný, ne? Co se stane, když tam na tu červenou? Nic. Tak WTF? Jako, jo, chápu, v tom Minecraftu je to asi daleko těžší to jako nějak jako udělat, jo. Nechci nic říkat, ale tohle je trošičku divný, jak to, že se mi to tady najednou otevřelo. Trošku divný, dobře, pojďme tady dát to VHSko, jo, hele, dal jsem to tam. A podle mě, jo, teďko slyším nějaký zvuk z toho filmečku, jo, vždycky, když jste tam dali to VHSko, jakoby tu kazetu, tak vždycky tam se vám najednou ukázal nějaký jako filmeček. Nicméně, tím, že se mi tam ukáže nějaký jako filmeček, tak jako nevím, jestli se mi tady jako něco otevře. A počkej, ale, hele, to tady předtím nebylo, ne, tohoto tlačítko, teda jako aspoň já o tom nevím, jo, takže... Click the button over here first before you find a batteries or this will not work. Jaký baterky? Aťko reálně třeba jako nevím. Nicméně teda, dobře, to jsem teda spavnul.
Ale co teď? Zmáčknul jsem to tlačítko, ale nic se jako nestalo. Já jsem trošičku očekával, že se jako něco stane. A nevím, jestli ty baterky, jestli to jsou jakoby ty věci, které já tady fakt jako nacházím tady v těch truhlách, nebo... Já fakt nevím, jo. Kámo, proč mi teď přišlo, jako kdybych za sebou někde slyšel, jak tam něco chodí? To bylo fakt nechutný. Já jsem úplně to dále, co se sakra děje, jako kámo. Prostě jsem si říkal, že kámo, hej, what? To bylo fakt jako dost jako nepříjemný, takže já doufám, že se mi to už jako nestane. Protože jestli se to stane znova, tak já tady budu takhle kuřovat jak malá holka. Find the colored batteries and place them to the button. Pozor! Takže já mám právě najít nějaký ty baterky, to je teda právě o to jde, že ty jsou evidentně tady v těch čestkách, ale musím právě tady někde najít. No dobře, takže ok, hele, počkej, jedna baterka, to jsou zelený. Jenom teda, abych se přiznal, nevím, kam to teda přesně mám teda jako placeovat, to mi tady nikdo jako teda neřekl, kam bych je měl placenout. To je jakože to the button, ale to je jako, to je fakt super, ale jako kámo, jako jak to chceš sakra dát na button, to fakt nevím, jo. Proč mi přijde jako trošku problém to, že mám momentálně teda jenom jako dvě barvy a já potřebuji ještě tu červenou, která tady prostě jaksi není. Jako, já nevím, mně se to prostě samozřejmě jako to, mě to jako zmizelo z inventáře, takže si to asi teda budu muset gimnout, nebo já nevím. Ale, jako teď nevím, dobře, počkej, tak modrá, jo, ta zelená, jo. Placed? Kámo, neříkej mi, že se mi zase to... OK. Proč mám sakra šíp? Jo, takhle, aha, nevím, k čemu mám šíp, to je v pohodě, jo, ale, takže, jak to chápu dobře, tak teda ten červený grab pack, to je ta červená ruka, je jako na šutování, jasně, že můžeme s tím jako střílet, jo, vidíte sami, že s tím můžeme střílet, že to je v podstatě jakoby ten šíp, jo, takže, chápu, jak je to teda tím pádem dělaný, můžeme se teda tím pádem vrátit zpátky, pojďme se teda tady jako vrátit skrze ty dveře, teda pokud mi to samozřejmě jako někdo tady jako povolí. Evidentně asi ne, nebo já nevím, počkej, ještě zkusím takhle, já to zkusím tak, že zmáčknu teda jakoby obě dvě tyhle ty věci, hlavičky, hop, tref se. A už se to otevřelo, tak nice, paráda, já se teďko v rychlosti mrknu, jestli náhodou nemáme nějaký jídlo, protože tady bylo právě ty baterky, tak to vypadalo jako, že to je jako jídlo, jo, takže prosím, dej mi nějaký jídlo. Já jsem si chtěl teda lidi givnout, reálně se přiznám, chtěl jsem si givnout nějaký jídlo, abych prostě tady neumřel hlady, bohužel mi to nejde, protože kdykoliv si to chci prostě přepnout na ten game mode, tak mi automaticky se hodí prostě zase normální, jako jo, takže pěkně, jo, děkuju, no, hele, nicméně, tady musíme samozřejmě zase hodit tohleto, tu ruku a musíme to teda natáhnout teda přímo zase k něčemu jinému, nečko si mi teda se, tady k tomu, jo, hele, button, a otevřelo se to někde, já teďko si mi teda nevím, kde se to přesně otevřelo, ale někde by se mi to teda mělo otevřít, takže... Nebo možná zpátky, já teďko osobně nevím, kámo, kde se to otevřelo, já fakt jako nevím, kudy mám jít. Hej, tak tudy možná, jo, že by, já jsem teďko úplně totálně mimo, protože vůbec nevím, ale vypadá to, že asi jdu správně, takže tady mě to asi někam portne, já vím, kde jsme, no jasný, tady to znám, you can leave. Jasně, nemáme hračku, takže nesmíme to lívnout bez hračky. Takže potřebujeme energii. Musíme teda momentální chvíli teda jít tam nahoru a vlastně to tady celý kompletně zase nějak jakoby zapnout, což vůbec není problém. Tady stačí, když dáme takhle tu modrou rukavici, snad to bude fungovat, tak já doufám. Rukavice, tady to zapneme a je to funkční. Takže by měla být energie kompletně zapnutá a já v to doufám, protože jestli zaplá nebude, tak jsme v řeti, jako jo. Reálně, tak schválně, co se stane, když zmáčknu. Takhle jsem to teda dělal předtím, jako jo, v té hře. Máme hračku, dobrý, ve hře to trvalo daleko díl, ale nevadí. Nicméně, hračku máme a co se stane? Co můžete očekávat? Hugi Bugi, nebo Huga Vuga, nebo jak se jmenuje ta figurka, já fakt nevím. Takže kde se spamne? Je tady lidi! Můžu jí střílet, to je hustý! Oh nice, ok, jdeme pryč, lidi, zdrháme. Don't look back, ok, nekoukej se zpátky. No takhle, on by měl teda za mnou neustále teda jako momentální chvíli teda jako jít. To jsem se nezrychlil, kam to byl docela nechutný zvuk, to jsem teda jako, no, nečekal, co si budem. Teďko bychom teda měli někam dorazit a...
Ne, kámo, tak to je nechutný, jak jde za mnou, to je nechutný. Kámo, běž, běž, dobrý, dobrý, běž. Hej, to kámo, to bylo fakt jako nechutný, jak se tam spavnul. Já jsem nečekal, že se tady takhle spavne, prostě vůbec jsem to nečekal. Okej, okay, ne, sousend, dělej. Musíš se rychle někam dostat, dělej. Oh, jsem tady, go forward. Zmáčkej tlačítko. Okej. Okay. Hugi fell from dark abyss. Nice. Porazili jsme Hugiho. On vlastně v reálu v té hře. Nechci říkat, proč jsem se bugnul. Dobře, dostal jsem se zpátky, musel jsem si teda dát game mode, tentokrát to fungovalo, takže díky bohu za to, ale já si myslím, že se to buglo tím, že jsem vlezl tady do tohohle, že jsem se vlastně sportnul zpátky. Jo. Tak what? Teď bych se portl úplně kompletně kam jinam, teďko trošičku nechápu, jako co se tady sakra děje s tím portováním, ale jako OK, nicméně. Půjdeme asi teda dál, jo, půjdeme dál prostě, nicméně teda Hugi Wugi je mrtvej. OK, tady mám teda vložit nějaký VHSko, Hugi Wugi je mrtvej, protože spadl právě tam někam dolů a... už tady máme krásné dveře, do kterých musíme vejít, aby nám vlastně skončila tahle ta celá hra. Tak jdem do ní vejít, portli jsme se dál. A já jsem na to osobně docela dost zvědavý, jak to teda reálně dopadne v této tý mapě. Tady to se nic neděje, jasně. Tak hele, otevřem dveře. Panenka! Nazdar! You opened my case. Thanks for playing. Nice, ty kráso. A teďko máme teda jako všude zapnutý jako světla, takže jakoby... What the fuck? No dobrý, máme tady teda evidentně asi nějaký song, nicméně já tady lidi dneska ukončím. Doufám, že se vám vyjko z Poppy Playtimeu v Minecraftu líbilo. Mně se to fakt líbilo, bylo to taková jako zkrácená verze, ale bylo to dobrý, jako vypadá to dobře. V rámci Minecraftu, co se dá jako reálně udělat, tak to fakt vypadalo dobře. Tak či tak, dneska to ukončíme, doufám, že se vám vyjko líbilo, jak jsem říkal, uvidíme se ještě tak někdy příště, pokud udělají třeba druhou kapitolu. Zatím, čus.